když zpětně vidím jakoby ty kluky ostatní, v kolika začínali letech, tak já jsem to měl asi v nějakých 10 letech, kdy prostě kamarád, který se mnou chodil do třídy, tak hrál hokej a jednoho dne jsem prostě se s ním domluvil a zbalil jsem se a šel jsem prostě s nima na trénink, no a takhle jsem začal s hokejem. Tak když jsem začínal, tak Dominik Hašek, Petr Bříza, samozřejmě postupem času, já nevím, Roman Čechmánek, prostě takový ty golmani, který byli vždycky asi na tom vrcholu, který chytali za ten nároďák nebo v NHL, jo, tak to prostě ty člověk vidí a jako já teda vždycky jsem měl víceméně jako vzory český golmany. Samozřejmě nechci říkat, že neuznávám kanadský, americký, švédský, finský, jakýkoliv jiný, ale vždycky jako by můj vzor byl někdo tady z těch českých kluků. Určitě jedna z nejúspěšnějších sezon byla tady v Chomutově, kdy jsem jako vlastně naskočil do finále a vyhráli jsme první ligu, hráli jsme baráž, bohužel se nám nepodařilo Mladou Boleslav porazit a postoupit, tak to si myslím, že byl asi jeden z mých největších úspěchů, kdy jsem chytal samozřejmě další, že jo, loni prostě postup, to je pro mě obrovský úspěch. Jako, že bych vrečel na ledě, to asi úplně ne, samozřejmě jsou takový ty úspěchy, jak jsem říkal, o kterých jsem mluvil, tak ty samozřejmě jsou takový, kdy člověk si prostě to promítá zpětně všechno od tady těch začátků až prostě přes všechny ty těžké okamžiky, kdy prostě se ta kariéra lámala, kdy to mohlo skončit nebo pokračovalo dál a to všechno asi člověk si pak na to vzpomene, tak jako trošku asi to je takový, jako je to samozřejmě příjemný pocit, ale trošku možná jakoby je z toho takový naměko. No. Kola jsem nedal, ale plánuju to, takže doufám, že to někdy vyjde. Jednotlivci dělají tým a tým dělá jednotlivce. Jestli to je brankář, obránce nebo někdo jiný, tak každý ten jednotlivec tam je od toho, aby udělal něco navíc a nebo naopak napravil nějakou chybu po někom. A o toho jsem já v té bráně, prostě když něco je někde špatně, nebo někdo něco zase proti nám udělá tak dobře, že prostě nás přehrajou, tak od toho jsem tam, abych se to snažil napravit. Mám nějakou rodinu, mám dceru, tak samozřejmě to je pro mě nejdůležitější na světě. Jako to, a jako možná to vyzní jako nějaká fráze nebo něco, ale myslím si, že to tak je. Jako prostě pro mě její zdraví nebo prostě to, tak je pro mě na prvním místě. Zkoušel jsem chodit s dětma na led, prostě trénovat mladý golmany. Myslím si, že ta práce by mi možná bavila prostě zůstat v tom hokeji. Přeci jenom, ať to je jak chce, tak pokud se ten člověk pohybuje nějakých 20 let, 25 v nějakém prostředí, tak je to věc, kde může třeba něco předat, nějaké zkušenosti nebo prostě se uplatnit líp. Pokud byly nějaké volné dny přes Vánoce nebo takhle, tak když se třeba první liga, když jsme hráli, když se nehrálo, tak jsme pravidelně vyjížděli s kamarádama a s manželkama na hory prostě na 2 dny a zase v létě jsme jezdili k moři, takže jako já nechci říct, že prostě to nebo to, jo, ale každopádně každý má něco a já si myslím, že já si vždycky ten svůj klid někde najdu, jestli to bude v Čechách nebo někde v zahraničí nebo u moře nebo na horách. Tak já nevím, jestli mám svůj fanklub. Já doufám, že jo, že někdo z těch lidí, který sem chodí, tak mi fandí. Ne, ale samozřejmě tak jako rodina, myslím, že za mnou stojí a že prostě to asi, tak vlastně, jak jsem mluvil o té dcerce, tak prostě to asi je nejvíc, že jo, to člověka nejvíc potěší, že ho podporujou. Samozřejmě pro ně to taky není jednoduchý kolikrát to snášet všecko, takže asi tohle. Kdy,
Dejme tomu dvě třetiny sezóny jsem odchytal v Kadani a prostě tam všichni kluci, co tam byli, třeba i z Chomutova nebo jsou, tak všichni jsme se tam snažili nebo se snažíme prostě dostat sem, že jo? Protože prostě každý chce hrát tu extraligu a každý se chce dostat vejš a chce být lepší hokejově a tak celkově, takže určitě to je pro mě jakoby to nej, tuhle sezónu, to, že jsem tady.